a nemluvím. Cítím, že stárnu. Tuším, že brzy budu patřit mezi staré lidi. Ty to o mně víš také. Ochraň mě, prosím, především od toho, co činí staré lidi tak nepříjemnými. Chraň mě před uřečněností. Nedovol mi, abych si myslel, že se musím ke každé příležitosti vyjádřit. Dej mi poznat, že občas také nemývám pravdu. Osvoboď mě od marné snahy chtít dávat do pořádku všechny věci blížních. Přidej mi, prosím, trpělivosti. Když se mi druzí stěžují na své bolesti, ale zapečeť má ústa, kdykoliv bych se chtěl víc rozšiřovat o svých rostoucích trápeních. A když přece jen budu o tom hovořit, tak učiň, aby tím nebyla zastíněna tvá dobrota. Učiň mě být ochotným pomáhat, ale ne se vtírat. Nedej však, prosím, abych zůstal osamělý. Potřebují dobré přátelé, však ty víš. Ale především potřebují tebe. Prosím, utvářej mě na svůj obraz. Nechej mě dozrávat a těšit se na věčnost.